V sobotu 19. prosince se na dráze v Lačnově jeli závody motocyklů a čtyřkolek. Na startovní čáře se mezi jízdami vystřídali amatérští jezdci i profesionální závodníci na silných strojích. Akci pořádají každoročně na podzim bývalí místní závodníci a motocykloví nadšenci, především pro účastníky ze Svitav a blízkého okolí. Děláme to ještě s dvouma nadšencema, ještě s Radkem Jarešem a s Rudou Holamkou, takže jsme tři takový nadšený tady v Lačnově, který se vždycky tyhle akce teda chopíme jednou za rok a nějaký uspořádáme s výpětím z všech sil. Svitavský motoklub Tour CZ se práci s jezdci věnuje celoročně. V současnosti zde jezdí především mladí závodníci. Pracuju tak s těma deseti, jo, dneska tady chybí třeba ten Jirka Janoušek, který teda utrpěl před třema týdnama v Brankách na Moravě, velký úraz, jo. To je člověka, vlastně nástupce takové enduro kategorie, potom teda tady ten Marek Halamka, jo, Láďa Kolínko mladý, jo, a další a další tyhle ty kluci, kteří tady jsou šikovní, kteří se přidávají a mají chuť závodit a obětovat ten čas, tu dřinu a to odříkání s těma penězma. Jo. Snažím se pracovat s nima, protože my hlavně máme teda tým KBS Unhošť, jo. To je KBS UAMK, který má teda republikové zaštítění. Tam teda se pracuje hlavně v oblasti endura, cross country, vytrvalostních závodů a potom teda motokrosy, které teda jsou vlastně jako tréninkový. Můj táta mě k tomu dostal, který jezdil enduro a bohužel umřel a já teďka jezdím cross country. Táta umřel při závodech? No, při mých závodech, když se šel kouknout na tady, tak ho srazil vlak. Začal jsem závodit, protože mě to strašně se mi to líbilo, ale ze začátku v tom byly trable, že třeba maminka nechtěla, abych jezdil, měla strach. Pak jsme s taťkou koupili motorku a jakž takž to pomalu začínalo, až jsme se dostali k závodům. My jezdíme sami za sebe, takže vlastně nejsem v žádném týmu. Takže všechno musíme táhnout ze svých peněz nebo ze své kapsy. Kdo ti tedy pomáhá s financováním? Motorka není zadarmo. Tak hlavně rodiče a především taky pár sponzorů, jako tady pan Janoušek, pan Šafář a spousta jiných. Jak se ti dnes jelo? Bylo to dobrý, klouzalo to, bylo to hodně technický, nedalo se předjíždět, hodně rozhodoval start a mohlo být teplejc. Kolikátý jsi dojel? Dojel jsem třetí a v licencích jsem dojel asi čtvrtý. Jak vůbec se letos vypadala ta tvoje sezona? Moje sezona vypadala dobře. Jsem byl průběžně na druhých místech a celkově jsem taky na druhém místě. Do 80 kubických centimetrů. Můžeš připomenout nějaké závody, které se ti podle tebe opravdu povedly? Tak já jsem sám za sebe pyšnej za závod v Opatově, kde jsem poprvé vlastně stál na stupních vítězů a byl jsem na třetím místě. A pak ještě mám závod v Ostrově, kde jsem taky stál na stupních vítězů a to bylo druhé místo. Co můžeš říct o tom stroji, na kterém teď sedíš? Je to obsah 250, značka KTM a je to rok výroby 2010 a snad co bych mohl říct, že prostě mám ještě moc se učit, abych to zvládal. Je to silnější stroj, než měl předtím? To určitě, předtím jsem měl 125 a to nebyla tak výkonné, jak tady to. Máš nějaké plány, že bys mohl říct do příští sezony, co chceš? Nechci plánovat, protože se to nevyplácí, ale chtěl bych jasně jakoby trénovat, aby to mělo nějaký smysl a zrychlit,
můj sen aspoň jednou se svíst na mistrovství republiky. Jsme viděli dnes na čtyřkolkách i docela malé děti, se dá říct. Na čtyřkolkách jezdí malé děti, tam jezdí vlastně od 4 roků. Takhle už dneska jezdí i na těch motocyklech, jo. Takže dneska už to pokročilo dopředu, tam je vždycky důležité, aby ty děti měly správný teda chrániče. Když už ten rodič jim zakoupí nějaký drahý stroj, tak aby teda zároveň aj investovali do té výbavy, do všech chráničů, aby se nic nepodcenilo pro tu bezpečnost a jo, pro to zdraví toho dítěte a hlavně i život. Jo. Dnešní závody ale po této stránce dopadly dobře. Dnešní závody dopadly úplně na výbornou. Úraz žádný nebyl, pár nějaký drobnější byly, to vždycky k tomu patří, ale vždycky každý stal, šťastně pokračoval, nikdo ani neodstoupil.